Okruh ve Watkins Glen bude svědkem už 22. závodu nejvyšší soutěže NASCAR. Po několika týdnech se jezdci opět vrátí na klasickou trať a dokáží tak světu, že umí volantem točit i na druhou stranu. Do konce základní části sezóny zbývá 5 závodů. Čas na zajištění účasti v Chase for the Cup se rychle krátí. Závod NASCAR z Watkins Glen sledujte na programu Sport 5.